Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Tak, dobrý den, já se jmenuji Honza Cikánek a vítám vás u dalšího dílu našeho speciálu pořadu pro Filmarena a pro fanoušky Filmarena fans. Tenhle ten speciál jsme pro vás připravili při příležitosti možnosti vydání exkluzivních steelbooků, který u nás na našem trhu nevyšly, ale musím říct podmínkou, protože tenhle ten Prometheus u nás vyšel, ale co jsme tady probírali, tak vyšel s jiným artworkem a tyhle ty zbylý tři díly tady nevyšly. Ještě při té příležitosti bych rád představil naše hosty, který jsem nezdvořil a zapomněl, takže máme tady Michaela. Ahoj. Čau Majku, a máme tady Jardu Švarce. Zdravím, čau všechny. A za kamerou to točí Vašek Suchý. Zdar. Takže tenhle ten díl je speciálně o tom, jestli byste měli zájem a kolik by z vás bylo jako zájemců o tyhle ty steelbooky, který by u nás mohly vyjít. Ovšem je nutný podotknout, kde je to ale, nebo kde jsou ty zápory. A ty jsou právě v tomhletom zadku, který jejich zadní strany teda na těch steelbookcích jsou ve francouzštině. To znamená, že Scanavo mělo vyrobený nebo vyrobilo x kusů od každého z těch steelbooků, ovšem nedohodlo se s francouzským distributorem, to znamená, že Scanavo to momentálně leží na skladě a byla by možnost, protože u nás tyhle steelbooky jsme na trhu neměli, jak říkám, kromě Prometea, tak byla by možnost je nabídnout českým a slovenským zákazníkům, to znamená, že vy byste měli tenhle ten steelbook, který má někdy přední nápis, někdy přední nápis a všude u všech těch steelbooků má zadní nápis ve francouzštině. A vevnitř byste samozřejmě měli český disk, nebo disky s celou českou kompletní lokalizací, to znamená tak, jak vyšly tady u nás. Titanic, ten vyšel čtyřdiskovej. Avatar vyšel dvoudiskovej s tím, že tam jeden Blu-ray, jedno DVDčko. Rio, jestli si pamatuju dobře, to tenhle moment nevím, tak tady jsme si říkali s klukama, že vyšlo jednodiskový, ovšem uvnitř jsou dvě místa. A Prometheus, ten tady vyšel třídiskovej a uvnitř jsou tři houdry. Takže kluci, co si o tom myslíte vy? Vám dám taky prostor. Začni, Michael, ty jsi takový na ty steelbooky. Tak určitě pro mě pozitivní informace, když ovšem zadní artwork je v té francouzštině, bych to řekl, nebo spíš ty nápisy, ale určitě je to přijatelné, pokud, jak říká Honza, nějaké ale tam bude, ale myslím si, že ode mě jako od fanouška bude i ale za jakou cenu. To se určitě nějakým způsobem rozvine. Ta diskuze ještě dál, ale určitě se mi tyhle disky líbí, protože uvítám to, že zmiňované první tři, Titanic, Avatar, Rio, u nás nevyšly, což je obohacení nějaké kolekce, sbírky, a Prometheus u nás vyšel, jenže podle toho prvního náhledu vyšel u nás s jiným artworkem, takže i tohle bych třeba přivítal, že tím, že je vyprodaný už tuto chvíli, je možnost zase ti, kdo ho nemají, doplňující sbírku, a nebo si ho rozšířit o ten francouzský, nebo bych to řekl, jiný artwork toho steelbooku. Já myslím, že na to může navázat, jak jsi začal s tím, ale jakoby, samozřejmě jak se k tomu dostaneme určitě v průběhu pořadu, jako, jaká bude cena. A mě samotnému nějaký ten zadní artwork nebo ty zadní nápisy v té francouzštině nevadí, protože jsme se tady bavili s klukama, že stejně výsledku, když to má někdo vystavený, jako třeba já, tak to mám ze střední stránky nebo mám ten hřbet. A určitě bych takový Titanic nebo Avatar vítal ve stylu, protože to si myslím, že to jsou filmy, které se zaslouží a lepší než nic, asi tak. Určitě. My když jsme teďko dostali tyhle steelbooky k dispozici od Bonton Filmu, tak jsme si je prohlídli. Musíme asi všichni, nebo měli bychom podotknout, že jsou ve zvládném stavu, že tam není vidět žádné poškození, nic. To znamená, že to nejsou žádné vratky, opravdu nejsou to žádné poškození nebo poškrávané kusy. Jsou to kusy úplně nový. Ovšem, jak jsme říkali, prostě nevíme, co tam proběhlo mezi francouzskou distribucí, případně studiem a skanerem. To znamená, že tam prostě několik kusů nebo několik set kusů, případně tisíc kusů leží na skladě a tady je možnost u nás na trhu mít je. To znamená, že my jsme si předběžně s Bonton Filmem řekli toho, že
ten každý ze steelbooků by měl obsahovat navíc J-card, to je ta papírová, ten papírový příbal nebo papírový obal, který je zezadu přiložen, ten by byl v češtině, jako bývá u klasických steelbooků, kterých nám jdou ze zahraničí, tak samozřejmě my víme, že tyhle steelbooky, které tady všichni máme ve sbírkách a které jsou v distribucích pravidelně, tak ty mají přebal v angličtině, že jo? To jsme se asi shodli všichni tady, že ty anglický jsou nejvíc žádaný nebo u fanoušků nejvíc oblíbený. Otázkou je opravdu, jak zareagujete vy, jak vás tohle to zajímá nebo zaujíme, jestli byste měli zájem prostě ten steelbook zařadit do sbírky s tím, že budete vědět, že zadek máte francouzsky. Já si na to Honzo bych mohl navázat, ano. Určitě bych těm fanouškům nebo někdo se na to budou dívat a rozhodovat tady o tom řekl, že opravdu co se týče těch hlavních strán, což je přední a ten hřbet, kdy to má pokaždé doma asi nějak takhle nebo takhle vystavené, tak asi nějakým způsobem ten cizí jazyk to neovlivní, opravdu ty artworky jsou pěkné, třeba když se podíváme na toho Avatara, opravdu na přední straně vidíme jenom název filmu a není tam nic prostě rušivého, co by prostě nějakým způsobem, jak bych řekl, narušilo tu čistotu nebo ten pěkný artwork z toho steelbooku a určitě bych i jako fanoušek prostě opominul to, že ta zadní strana obsahuje něco podobného třeba co je v Německu, kde na tom zadní straně je vypsaný prostě jsou vypsané jazyky, bonusy a spol. Takže určitě dle mého je to opravdu šance se dostat k něčemu, k čemu bychom se normálně na tom našem trhu nedostali. A jenom cestou, než třeba objednávat to, že zahraničí steelbook, pak u nás kupovat MRA, skládá to dohromady, takže tak. Pokud se to skládá dohromady, tak už v posledním pořadu jsem tam zmínil, že pro některé fanoušky ten dovoz může být dráž. Samozřejmě myslel jsem to tak, že pokud si koupí steelbook v cizině a potom si koupí tady u nás českou variantu v MRA nebo v něčem jiném, tak to už se potom ty náklady nasčítají dohromady a vyjde to třeba tisíci korun. Určitě, no, prostě. Takže jako nás by zajímalo, jestli by z toho tohle měli zájem. Byli bychom rádi za reakce od co největšího počtu z vás, buď to na kanálu Film Arena Fans na YouTube, nebo na Facebooku, nebo nám to pište do magazínu film.arena.cz, kde uveřejníme ten článek, tohleto video, tak pište nám tam své reakce. Zajímalo by nás, kolik vy byste byli ochotní dát v doporučené ceně za každý z těchto steelbooků. Jestli by některý z těch steelbooků byste byli ochotní dát víc, řeknu příklad třeba Titanic, protože obsahuje čtyřdiskovou výbavu, nebo třeba Prometheus, který obsahuje třídiskovou výbavu. Ono by se to poskládalo, nebo spíš přeskládalo z té české plastové krabičky z MRE, by se ty tři disky daly semhle, přibalil by se k tomu J-card, zabalil by se to do folie a mohlo by se to prodávat tady v české distribuci v nějakým, řekněme, i limitovaným počtu. Jenom je otázka, jestli skutečně vás bude nějaký zajímavý počet, aby to nebylo třeba pár desítek lidí, to opravdu asi nemá smysl dělat, protože to skanovaný svět bude chtít, aby jsme odkoupili, nebo aby Bonton Film odkoupil větší část té várky, pokud ne celou. Jo, takže pište nám, kolik vy byste byli ochotní za ty jednotlivé kousky dát, nebo případně jednotnou cenu dát, jestli nějaký balíček byste navrhli. Je to opravdu v tuhletu chvíli na vás a pro distributora i pro filmárou jsou tyhle ty informace nesmírně cenné. Já bych se teď ještě rád zeptal kluků tady, Michaela, Vaška a Jardy, jestli by se mohli vyjádřit, kolik oni by byli ochotní za jednotlivý ty edice dát v doporučení ceně. Kolik byste navrhovali? Tak zase začnu asi já. Tak Jarda to na mě přehodí. No, tak Michaela. kdybych to vzal tak zpětně, co on zařekl, Titanic v té čtyřdiskové edici, což je pro mě zajímavé, protože žádný Titanic na Blu-ray doma nemám a určitě v takovéhle edici bych to podpořil, i rád si ho koupil, ale zase nesmělo by to opravdu třeba dle mého přesáhnout hranici 600 korun. U těchto tří ostatních, což jsou, když to řeknu blbě, dvoudiskové edice, tak si myslím, že ta, nebo trojdiskovka u Prometea, kterého ovšem už, který na našem trhu vyšel, zase je to jenom třeba doplnění té sbírky, anebo doplnění toho, jak jsem říkal, že to nikdo nemá,
tak si myslím, že nějakých těch 500 korun je třeba reálných. Ale ovšem, každý na to bude mít jiný názor. Tohle jsou třeba mé hranice. Nevím, jak Jarda, co obírat, on doplnil do své sbírky. Já bych určitě doplnil Steelbook Avatara, Titanicu, protože to vlastním, ale samozřejmě ne Steelbook. Ale jak si říkal, myslím, že bych navázal na tu cenu. Kdybych třeba i neměl toho Prometea, tak Prometeus, Titanic 6, Avatar 5 kg, to samý jeho. Já třeba zase ty animáky třeba moc jako nemusím nebo tak, ale dejme tomu, kdyby to bylo to 5 kg, tak bych o tom uvažoval. Já bych to vlastně viděl úplně podobně jako kluci, ten Titanic 4 skovka, že jo, když to prostě bude opravdu za nějakou vynikající cenu. Na druhou stranu ten Titanic už se tady prodává nějaký rok, rok a půl, takže ten by se taky, že většinou to pak jde do nějaký slevy. Takže kdyby to tam bylo za 600, je to zase 4 skovka, takže jako pak se to člověk musí brát. Na druhou stranu dvě disky zabere 3Dčko, že jo, takže těch 600 bych viděl taky nějak reálně. Ten Avatar, ty dvou diskovky, to taky, já zase mám problém jako hodně s tím zadním potiskem disku a proti tomu vždycky jakoby boju, že i ten Pán prstenů nebo Warner, když něco měli, tak jsem se vždycky ozval, tady je to docela výrazný, takže tady by mi to jako spíše vadilo, ale na druhou stranu, když tam bude jakoby zase zajímavá cena, jak ty disky, já zase vím, že ten Steelbook taky stojí něco vyrobit, že jo, něco ho pořídit, tak když ta cena bude opravdu docela zajímavá, tak neváhal bych. Jenom tady ještě Michael nezmínil, on předtím tvrdil, že se o Steelbooky teďka hodně zajímají ze zahraničí, takže ten Steelbook vlastně RIA je docela unikátní, že jo. Já si myslím, že je, jako pokud, tak jak jsem tady klukům říkal, pokud si to pamatuju dobře, vyšel jenom dvakrát ve světě a dostat ho opravdu sem, tady tenhle francouzský, tak jak řekl Honza, pokud to leží nějakému distributorovi nebo skanavu na skladě a objednal si to nějaký distributor a nikdy to nevydal, tak si myslím, že je docela unikátní šance se k tomu dostat, vyšly pouze dvě verze a tady tahle se opravdu nikde nedostala, takže je to zase takový unikát třeba. A ještě vlastně navážu teď teda úplně ještě na ty potisky, jak ty říkal vaši o té zadní straně, tak nějak ty vnitřky nějak se ta černobílá barva úplně někomu nelíbá, nevím, kdo to byl teda z nás, ale... Vaškovi se nelíbil úplně ty vnitřní artworky. Jako černobílá, jako třeba u toho Titanicu, tam sedí naprosto. Tak jako u Titanicu je to v pohodě, že jo, tady kdyby to bylo zase pestřejší, tak je to jakoby taky o něčem jiným. Ale tak to je jako na každém to. No, jasně, je to jako na uvážení, jo. Já to je jenom jako, že jsme bodovky, jako aby to, že to jsou všechny teda takhle. Mám radši, když je tam prostě nějaký ten barevnější artwork, ale zase ten Titanic je dobrý, že je dobovej, no, tak tam bych to, tam mě Jarda ukecal, že tam to smysl má, že tam je to v pohodě, ale u těch ostatních by se mi to třeba osobně líbilo víc, ale říkám, každému se líbí něco jiného, že jo, zase je to změna oproti nějakým těm steelbookům, který u nás vycházejí s tím klasickým barevným. Asi bychom se mohli shodnout, kluci, na tom, že všechny tyhle ty čtyři steelbooky mají vnitřní artwork černobílej, že jo, černobílej, což u nás nebejvá až tak často, nebo některý z těch steelbooků, který u nás vyšly, tak to mít mohli, ale většinou míváme i s barvama. Je to tak? Ale zase je to v něčem originální. Tak 100%. Ale jinak souhlasím, to, co tady už padlo, když ty steelbooky máte vystavený tím předkem, tak tam je to vlastně v pohodě, že jo. Titanic, Avatar, naprosto bez problémů, takže když tam bude... Vlastně malinký nápis je tam, ale tak to musí no, dálky ani do... No, ale tohle to vlastně, když se zase vyváží jakoby tou cenou, tak si myslím, že to bude v pohodě. Já bych třeba ještě k tomu dodal, že opravdu tak, jak se u nás zmiňovalo, že zlatých steelbooků moc nevyšlo, tak opravdu ten Titanic, když se na to podíváte, tak zepředu vypadá opravdu pěkně a zase bych řekl, že tím pozadím toho nebe, jak tam je, tak jeden z takových z těch zlatých steelbooků do kolekce. Dobrá, tak já bych vám všem rád poděkoval Michaelovi, poděkoval Jardovi Švarcovi i Vaškovi za váš čas. Za pozvání. Díky taky. Rádi bychom vám ještě jednou připomněli tu možnost vyjadřovat se k této tematice a hrozně rád bych byl, abyste byli aktivní, abyste skutečně řekli váš názor, aby vás bylo co nejvíc. Protože právě na základě těch vašich názorů se můžeme potom rozhodnout, jestli má smysl pro Bonton Film zakoupit tyhle ty steelbooky a přebalit to, potom to distribuovat a pro nás případně pokryt nebo garantovat nějaký větší množství. Pokud nebudete v tomhle tom moc projevovat aktivitu, tak jednoznačně tyhle tu možnost zamítneme a půjdeme dál. Takže rád bych poděkoval i vám a budeme se moc těšit na vaše reakce a vaše ohlasy. Tak zatím naslyšenou. Mějte se.